Mám za sebou dvě manželství a tři partnerské vztahy. Ani ten třetí nevyšel. Pořád si vybírám stejný typ mužů. Co s tím? S touto otázkou se na mě obrátila Helena. Jméno upraveno. A já velmi ráda odpovím, protože jedna z věcí, která souvisí s výběrem našich partnerů, je něčím, co máme v sobě hodně hluboce ukotveno, ale naštěstí také můžeme ovlivnit. A Helena už si všimla, že si vybírá stále stejný typ mužů a není to dobrá volba. Minimálně v té podobě, jak vztah probíhá, ho nedokáže dál udržovat. Takže co s tím? Je to chyba výběru? Jak se přeladit? Jak si vybírat někoho jiného? Nebo bychom měli nějakým způsobem změnit dynamiku v daném vztahu? Na obojí může být odpověď ano. Může to být A a může to být i B. Někdy je důležité změnit typ partnera, který si vybíráme. Někdy můžeme zůstat u stejného typu partnera, ale naučit se, jak jinak zacházet s výzvami toho, kterého vztahu. Tak, aby nás určité impulzy nedrancovaly, tak, abychom nebyli zraňováni určitou dynamikou ve vztahu, nebo abychom nevytvářeli určitou zraňující dynamiku ve vztahu. To znamená, že jinak reagujeme na to, co se děje, něco jiného říkáme a i to může být obrovsky léčivé. V obou případech, ať už je to výběr, anebo dynamika chování, hraje výraznou roli limbická část našeho mozku. Co to je? To je ta část, která prožívá na citové úrovni a nedá se úplně kontrolovat. Nedá se kontrolovat vůlí, alespoň ne dlouhodobě. Náš rozum často ví, tohle by se mělo, tohle by se nemělo, tohle je správně, tohle je špatně, proto se rozhoduji, toto chci, toto nechci. Ovšem, pak je tam ta limbická část, která říká, ona teda neříká, ona nemluví, ona cítí a vyjadřuje, tohle cítím, tohle chci a je mi úplně jedno, co si myslí ten chytrý mozek. A má obrovskou sílu. A i když my tu limbickou část někdy dokážeme umlčet, tak ona stejně nakonec vyhrává. Co s tím? Neznamená to, že by limbická část byla vždycky špatně. Ona často může být velmi dobře. Ovšem, pokud nebyla nastavena pro nás samotné optimálním způsobem, ona se utváří v průběhu dětství a dospívání zejména, tam se utváří ten základ, a pokud se ten základ utvoří způsobem, který nás samotné nepodporuje, tak máme v životě trošku průšvih, dokud to nezměníme a dokud se nenaučíme, jak to udělat, aby nám ten limbik hrál do karet, aby nás podporoval. Aby byl v souladu s tím, co v životě chceme zažívat a tvořit. A to jde. My můžeme získat ten svůj limbik na svou stranu, protože už jsme ledacos o světě zjistili. A zatímco, když jsme byli děti a byli jsme víceméně odkázáni na ty podmínky, do kterých jsme se narodili, k rodičům, kterým jsme se narodili, do prostředí, které jako děti nemůžeme měnit, prostě jsme tomu vydáni na pospas, v dobrém i ve zlém, tak později v životě my už máme tu volbu. A také už jsme ledacos o životě zjistili. A dokázali jsme rozpoznávat, co pro nás je a není podporující. A na základě tohoto poznání my můžeme zpětně tvarovat náš limbický mozek, tu limbickou část našeho mozku, tak, aby byla v souladu s tím, pro co jsme se my sami rozhodli. A to může být třeba, že si vyberu muže, partnera nebo partnerku, která nebo který mě bude skutečně dobře doplňovat a se kterým vytvořím lásku a domov způsobem, který je skutečně podporující a nezačne třeba jenom připomínat, jak to bylo u nás doma. Jo? Protože my hodně často vytváříme ve vztahu tu dynamiku, jakou jsme zažili jako děti. To je totiž náš kód domova, to je náš kód lásky. A my máme tendenci to znovu a znovu tvořit. I když to třeba byla úplná katastrofa.
dokud se to nenaučíme dělat jinak. A tak si třeba vybíráme toho špatného partnera, protože on je úplně ideální na to, aby nám pomohl vytvořit to drama, které sice nechceme žít, ale nějakým způsobem se v tom cítíme doma. No a nebo si třeba i vybereme dobrého partnera, ale naše vnitřní návyky spouští tu dynamiku v našem vztahu, ze které jsme úplně šílení a zraňuje nás to a my zase zraňujeme partnera a podobně. No a tak díky doladění toho limbického otisku, který v sobě máme, najednou můžeme začít dělat jiný výběr a nebo můžeme začít dělat jiné volby v našem projevu, v našem chování. Protože zkrátka něco v nás se promění a my najednou máme tu kapacitu. My vidíme věci jinak. To znamená, že třeba vidíme partnera, kterého bychom si předtím nevšimli, protože nebyl kompatibilní s naším systémem, ale teďka už je. A nebo když jsme v tom vztahu a máme tam určitou situaci, tak najednou vidíme tu dynamiku a vidíme, jakým způsobem chceme, aby se to ubíralo, jakým směrem a dokážeme to podpořit způsobem, který si zvolíme, a ne, že spadneme do nějakého vzorce, který nechceme. Promění se doslova naše energetické pole a my začneme určité situace nově vidět a určité situace a lidi nově přitahovat. Proto můžeme mít i vlivem absolvování přepisu limbického otisku pocit, že se něco změnilo v tom světě kolem nás, že se změnili lidi kolem nás, že na nás jinak reagují ti, co známe, že se jinak chovají naši rodiče, že se jinak chová náš partner, a že k nám jinak přistupují v práci. Ale ono to je jenom odraz té naší vlastní vnitřní proměny, té naší vnitřní změny. Oni to jenom reflektují. No a současně také můžeme vidět nové věci, nové situace, nové lidi, kterých bychom si předtím nevšimli. Přepis limbického otisku je tedy o takovém doladění, takové optimalizaci svého vlastního systému, tak, abychom žili život, který jsme si zvolili žít, který považujeme za podporující pro sebe, který nás baví, který nás naplňuje. A k tomu patří i to, že určitým způsobem dovolíme, aby se odlouplo z nás to, co nás svazovalo. Jako kdyby to byly určité obruče, které nás svazují a limitují. Proto také absolventi přepisu limbického otisku často po absolvování bezprostředně, když sdílíme do komentářů, tak píší o úlevě. Úlevě, jak kdyby ze mě spadl nějaký kámen, protože se něco těžkého uvolnilo, nějaká pomyslná obruč nebo tíha, která souvisela s tím naším ranějším životem. No a také píší o tom, že se cítí velmi otevření, velmi nabití energií, a velmi naplnění láskou, protože láska je další velmi silná esence, která je při přepisu limbického otisku přítomná. Já bych skoro řekla, že celý limbický otisk, celá ta vedená meditace, o které mluvím, je prosycená láskou, že to je základní esence a jak kdyby to byla ta hmota nebo ta tvůrčí energie, ze které se všechno další potom tvoří. Je to velmi láskyplná a povznášející zkušenost. Já jen, když na to vzpomínám, tak úplně tu esenci cítím i v sobě. A to je v podstatě i moje zkušenost pokaždé, když přepis limbického otisku provázím. Co to vlastně ten přepis je? Je to metoda, vedená meditace, vedená vnitřní cesta, kterou jsem poznala v roce 2011 od své učitelky Eleny Tonety. A Elena tuhle meditaci vytvořila. Ona měla období, kdy šla na takovou dlouhou meditaci, 3 měsíce meditovala a poté, co ukončila tento svůj meditační retreat, tak měla řadu vhledů a v jednu chvíli se psala, vytvořila přepis limbického otisku. A ten pak začala předávat na svých výcvicích a i já ho pak předávám dál. A provedla jsem jim již mnoho tisíc lidí. A jak říkám, je to obrovsky krásná, dosycující zkušenost. Z mého pohledu požehnaná a má obrovskou moc, když se této zkušenosti otevřeme, transformovat naše životy k lepšímu. Pomáhá nám odložit to,
co je v našem životě limitující, zatěžující a už to nepotřebujeme, už to nechceme, a otevřít se tomu, co nás podporuje, být v lásce, užívat si plnost života, znát svou vlastní hodnotu, být tvořivý, žít život, který nám dává smysl, a kdy cítíme i význam svého života. Jako kdyby se před námi otevřely nové obzory. I tak bych popsala přepis limbického otisku. A pokud tě to zajímá, je možnost nechat se provést touto zkušeností, protože jí tu a tam s mým kolegou děláme jako provázenou meditaci. A jestli se chceš dozvědět víc, tak se podívej do popisku a nebo na můj web denisapalečková.cz, kde najdeš nejbližší termín přepisu limbického otisku. A já se moc těším, že se tam uvidíme, že se potkáme, i když na dálku, jako virtuální zkušenost. A i pro mě samotnou je to pokaždé nádherná zkušenost rozzáření lásky, rozzáření lidskosti, osvobození se od toho, co nás zatěžuje, a tvořivému přístupu k vlastnímu životu. A to se samozřejmě začne velmi praktickým způsobem pak propisovat do našeho vnímání, do našeho prožívání, do našich vztahů a do toho, co v životě reálně děláme. Moc se těším, že se uvidíme při příštím přepisu.